Žijeme ve světě plném lží a fejkových věcí a dnešní video nás má přesvědčit o tom, že my jsme neměli tolika věcem důvěřovat, jo? Takže budu moc rád, dáme parové, když tady dáte like a my jdeme rovnou na to. Zvládne mě přesvědčit tohleto video. Instagram versus realita. Na Bali, krásný tady hotel, který vypadá úplně idylicky. A na druhé straně je tady totální bahno a hnus. No tak to je nechutný. Kámo, no dobře, začínám mít pocit, že to fakt bude špatný dnes. Já jsem si nechtěl kazit pátek, ale dobře, jdeme na to. OK, vypadá to jako, že ta sklenice je plná, ale přitom pary dělají tenhle ten trik a když vylejete celý ten obsah, tak ne. Ono to vypadá, že je to skoro plný, jo, skoro plný, ale vešlo by se to tam dvakrát. Pary vás tak trošku jako navnadějí a podvádějí. Tak jo, je to cap, anebo dostane facku. Jdeme se na to mrknout, jasně, nalil tam CCA tak jako podobně. A pojďme se podívat, jestli to tam vylije. Kaš. Ne, ne, ne. Co? Kámo, co? Jak? Jo, já chápu, že to bude velikosti. To je totální cap. To je normálně lež jako blázen. Můj celý život se ocitl ve lži. Jak se dělají trickshoty? Dobře, chápu. Hodíš to a vypadá to na první dobrou. Krásně jsi to trefil. Ale co je tohleto? Prosím tě. Že to není fake. Já myslel, že ty trickshoty byly pravý, ale přitom jsou to jenom green screen borci. Pak je vyklíčujou. Ne, můj život je lež. Věděli jste, že jabka mají na sobě vrstvu vosku, nebo aby se víc leskly? Ukáž. Ne. Cože? Jasně. Proto ty jabka vždycky vypadají v tom obchodě tak krásně. Už víme důvod. Zvyšuje to risk rakoviny. No, já nevím, jestli by to jinak bylo povolený, jo, ale podívejte. Ty kráso. Dobře, jdeme dál. Jdeme se podívat dál. Co? Ty kráso, to je hodně uspokojivý, jako. Dobře, parkování. Ale ne, bacha, jde to nabourá. Nabouráš. Co? Ale ono to bylo nakreslený? Ne, to vypadalo naprosto real, jo. Ale hele, kdybych nechtěl, aby mi to někdo zabral, nakreslím tam tohleto auto. Koupil jsem si 12 Pro Max na eBay za $200. Věř mi, že to nebude. To nebude iPhone, jo? Nechci tě spoilerovat, ale za $200 na eBay špatný nápad. Obal je docela hezký, prostě obyčejný iPhoneácký, ale vevnitř je Alcatel. Rovno tam mohl být aligátor, jo? Určitě víte. Reference našeho bývalýho prezidenta, ale jdeme dál. Vím, že tvoje auto je čistý, ale je takhle čistý. Vidím to auto někde? Co? Počkej, kámo, tak to bylo neskutečný. Jo, to je ta petka, co dělá zvuk jako jabko. Počkej, zkusíme. Ukáž? To zní úplně jak jabko. A dokonce to zní víc jak jabko, než samotný jabko. Cože? Ok, Instagram. Tady jako horolezec. Dramatický horolezec. Ale říkám si, no jo, tak to je totální cap. Ona dole je normálně podle... já jsem věděl, že to je fake, ale že až takhle, steak or cake? Je to dort nebo steak? Kamo, já bych řekl, že to bude steak, podívejte, jak se krásně hejbe. No jo, to bude jasný steak. Cake? To je dort? Co? Kdyby byla olympiáda v pečení, už ho máš. Jasně, letí v letadle, kouká na sopku a... Co? Tak teď jsem se fakt jakože nechal napálit, jo, podívejte. Co to sakra bylo? No dobře, jdeme dál. Tak takhle mě někdo zbudit, tak tomu normálně uvěřím, jo. Podívejte. Ach jo. Hele, ten si z toho nic nedělá, podívejte. On si to možná... On si to jenom nevšiml, ne? Podívejte, máma. Loupeš za bílého dne, tak ukáž. Ne. Podívejte na tu tortilu. No, tak zaručeně vám říkám, že po ní budete mít hlad. Ale ne, kelímkovej trik, že do všeho se vejde úplně stejné množství. Ukáž. OK. Co? No dobře, do toho velkého to nejde. On tam má fejkový dno určitě, podívejte. Co? Máma. Máma. A teď to ten týpek ještě prověří. Máme malej, střední a velký. Malej nalejeme do středního. A co se stane? Jo, vejde se to tam. Jestli tohle to bude platit. Ne, on tam určitě taky. A co když tam máš fejkový dno, jako? Jak já to vím? Ukáž. Ty kráso, pojď. Já už nevěřím ničemu, jo. Já už nevěřím totálně ničemu, co je tohle. Ne. Počkat. Rád bych to vyzkoušel, ale mám jenom dvě tyčočky. Mám jenom dvě, takže to asi úplně nevyzkouším. Zase, jo. Koupil jsem si iPhone na eBay a takhle to pak dopadne. Prop ice, což znamená jako fejkový LED. To vypadá.
totálně real. Je to z nějakého siliskla a podívejte, to vypadá totál real. A ve sklenice ještě víc, jasně, používá se to asi na nějaký, bych řekl, reklamy a tak dále. Ale jako to vypadá fakt dobře. A ještě plave nahoře, no, plave nahoře. Můžete to rozbít na menší kousky. Pak tady máme nějaký akrylový, slyšel jsem správně, akrylový jsou barvy, ne? Jo, ale ten plave zase dole, ale je výborný tady třeba na nějaký drinky. A proto nikdy nevěřte obrázkům u drinků, jídla a tak dále. Neplatí to nikdy, jo? Ukáž. OK, ten se používá jakoby třeba, když fotíte ryby v těch chladicích boxech. A tenhle ten je ze skla. Jasně, ten nerad používal, protože se to někomu může rozbít v drinku. Slyšeli jsme nějakou trošku pomluvu, že všechny velikosti hranolek jsou stejný, tak jo, vyzkoušíme. OK, malý přesype do středních. Ty krása, já se trošku bojím, jo. Hele, já už minule jsem tady ten mekáč trošku hanil, no, doufejme, že to nebude pravda. Jo, jestli to bude pravda, tak máte co dělat, to zlepšit. Káš. Jako tohle tak odpovídá na střední hranolky reálně. No dobře. Teď se pojďme podívat, jestli střední se vejdou do velkých. To mohlo být jako teď katnutý, no, ale cos. OK, dobře. Tak tohle mě trošku děsí. Podívejte, ty jsou úplně stejný. Neříkejte mi, že celý můj fast foodový život byla lež. Dobře, no, tak příště si asi dejte malý hranolky, nebo minimálně malý nejsou tak dietní, ukažte. Velký zase do malejch. Vychází to. No, vypadá to rozhodně divně. Trik na to, abyste udělali perfect squeeze, což znamená tady to vytrysknutí. Ty kráso. Tak to vypadá neskutečně. Takhle to je vždycky v těch reklamách a vidíte, že samozřejmě realita je jiná. Co to sakra děláš s tou? Mám nějaký tady plaňky, ale co je pod tím? Ten dům je... Vypadá to jako normální dům, ale ten dům je udělaný z hlíny. Co? Ne. Jako vážně udělali jenom fakeovej... Cože? Dobře, střední pomerančový džus, asi někde, já nevím, kde to je, jo. Je to mekáč? Ale ne, zase mekáč. A tohle je malej kap. Ne, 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 ne. Já na to nemám. Zase ten střední se vejde do toho malý. Ach jo. Nevím, nevím, co s tím životem, ok. Tajný schody, schovaný, koukám někde v kuchyni. A wow, ne, tak to je ale hodně hustý tohle. Ty krása, podívejte. A sejde si dolů do tajný gaming místnosti určitě nějaký. Takhle bych si představoval mít jako doma studio, jo? Že zatáhnu linku a nikdo mě nebude rušit a je to skvělý. Fast food hack. Tak jo, ukáž, nějaká vychytávka do fast foodu. Dejte si prostě nějaký burger, asi i nuggetky, protože to mají podobný obal. Dejte brčko do středu. Napište mi do komentářů, jestli tohle funguje, jestli jste to zkoušeli někdy. Protože jako, co? Jasně, vysypeš tam hranolky. Co to? Ne. Tak to je hustý. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like, mějte se krásně a čau.